Dobrý den, žijeme v době, která je ve znamení moderních komunikačních technologií. Internet, mobilní telefony, SMSky, to zná jistě každý, ale co víme o nejstarším druhu komunikace? Dnes bude řeč o modlitbě. Na začátek si uděláme malou anketu. Několika věřících se zeptáme jednoduchou otázku. Co je to modlitba? Tak pro mě znamená modlitba, když můžu vyjádřit, co potřebuju, anebo co bych chtěl, a nebo když mě nějak smutno, nebo tak. Modlitba, to je pro mě takový intimní čas s Bohem, kdy mu říkám všecko, co mám na srdci. Většinou se k němu obracím, když je mi úzko, musím přijít, tak volám okamžitě. Je to takový rozhovor, takový spojení. Pro mě je modlitba říct něco, co potřebuji Bohu, třeba když mě něco trápí nebo tak, tak se s tím svěřím Bohu a je mi líp, nebo když potřebuju něco od něj, tak prostě ho o to požádám. Modlitba pro mě znamená, že trávím čas s Bohem nějakým způsobem, a většinou s ním mluvím, nebo si čtu Bibli u toho, nebo ho hledám. Jo. Takže je to můj čas, který si oddělím pro to, abych byl s Bohem a mluvím k Bohu a čekám, že Bůh mi taky něco řekne. Děkujeme. Co se stalo? Ale dostala jsem 5 z fyziky a teď se bojím jít domů. A víš, co je napsané v Bibli? O nic nemějte starost, ale za všech okolností své žádosti skrze modlitbu a prosbu s díků činěním oznamujte Bohu. A Boží pokoj, který převyšuje všechen rozum, bude střežit vaše srdce i vaše mysli v Kristu Ježíši. Je to dobrý, teď už je mi trochu líp. Budeš se se mnou za to modlit? Jasně. Pojďme si ještě jednou přečíst náš verš z Bible. Pojďme si tento verš přečíst spolu, až napočítám do 3. 1, 2, 3. O nic nemějte starost, ale za všech okolností své žádosti skrze modlitbu a prosbu s díku činěním oznamujte Bohu. A Boží pokoj, který převýšuje všechen rozum, bude střežit vaše srdce i vaše mysli v Kristu Ježíši. Filipským 4. kapitola 6. a 7. verš. Bůh touží být s tebou. Dáš mu svůj čas na modlitbách? Já jo,